Trápí vás bolesti zad? Jmenuji se Tereza Panuchová a mám pro vás dobrou a špatnou zprávu. Ta špatná zpráva je, že budete muset začít cvičit pravidelně. Ta dobrá zpráva je, že máme pro vás Gyboard, se kterým vás to bude bavit. Navíc kromě cvičení se na ně můžete naučit cool triky anebo posílit hluboký stabilizační systém. Tak pojďme na to. Prvním cvikem je diagonála, která je vhodná pro posílení hlubokého stabilizačního systému a hodí se jak pro cvičení bederní a také hrudní páteře. Na slacklineu si vlezete kolenem a rukou opačné strany se opřete. Zvednete ruku v prodloužení páteře a pokud vám rovnováha dovolí, tak zvednete i nohu. Druhý cvik, vhodný hlavně na posílení hrudní páteře, uděláte tak, že se opřete a uděláte plank na gyboardu a postupně můžete posouvat pravou nebo levou rukou do strany. Tím si perfektně trénujete mezilopatkové svaly. A pokud si to budete chtít ještě stížit, můžete si zároveň snížit a jít trošku do kliku. Tak, parádní. A poslední cvik je vhodný hlavně na bederní páteř. Začínáte tak, že si lehnete na záda a nohy si dáte na slacklineu. Ruce podél těla a pak postupně zvedáte pánev směrem nahoru. Výborně posiluje jak zadové svaly, tak je dobrá i pro vás kyčelní kloub. A zase dolů. Pokud je pro vás cvik moc jednoduchý, můžete jednu nohu natáhnout a zvedat jenom takhle na jedné. Pořád se snažíte nohu držet v rovině, aby byla koleno, pánev a ramena v jedné linii. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na gyboardu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde gyboard pořídit.